Čau, teď je tady ke Michal, vítám vás u mého třetího tutoriálu a ten tutoriál se bude týkat toho, že o tom, jak nainstalovat a stáhnout hru Attack on Pearl Harbor, kterou jsem teďka se začal natáčet po 2 letech a budete se, ta hra se dá stáhnout na téhleté stránce, tenhle ten odkaz bude tady v popisku videa, čili tohle videa, takže se tam určitě podívejte a jakmile na něj kliknete, tak vlastně vás to přesně jmenuje sem, takže tady si jdete dolů, tak máte nějaký minimální jak se to jmenuje, mám prostě systémové požadavky, ale to si myslím, že už v dnešní době je nějaký problém, 1,6 GHz procesor, 512 MB RAM a 750 MB hard disk, to si myslím, že asi takový problém už v dnešní době není, ono je pravda, že ta hra je trošku starší, někde z roku 2007 nebo 2008, takže no, v té době, tak a tady si jdete dolů a tady dáte click here to download. Směruji vás to sem a budete potřebovat tady tohle součet, to tady klidně tak můžete skopírovat, tak a klik here. Jasně, tady musíte zaškrtnout, my jsem robot. Ještě abych byl robot, tak a už jste na Mediafire. Tady ty dvě stránky už musíte zavřít, už nebudete potřebovat a vidíte, už se na to spouští. Tady to můžu zavřít. Teď se nám třeba Google, ať nekouká tady na ty blbosti. Tak jo. Korba animace, no. Ne no. Olympiáda v Riu. Tak jo. Říkám, začal jsem tu hru zase po 2 letech natáčet, takže spousta lidí se mě tam ptala, jak se to máte stáhnout a že to chce nějaký CDčko. Ano, chce to CDčko, ale jde to i bez toho. Tam jste viděli, že byly nějaký ostatní hry, ale se nám vrátí zpátky. Tady když se vrátím zpátky, tak tady vidíte, co tady je. Třeba Call of Duty, GTA 4, Vice City a určitě další spousta jich tady bude. A všechny fungují vlastně na tomhle tom principu. Vlastně vidíte další. To je nic, to prostě si kliknete sem a tady vidíte, to má nějakých 200 MB. No. Takže mě se stahuje nějakých 10 minut. A momentík, když já udělám střih, než se to stáhne a zároveň mám telefon, či za chvilku jsem tady. Tak jo, jsem zpátky, už se mi to teda stáhlo a můžeme se to dát otevřít. Jasně, koukám, že to ani to heslo nechce, čili co tady chce, tady vlastně jsem si všiml, že tady návod, čili jo. Jasně, že to musíme extrahovat, že... Počkej, jak já to dělám jinak takhle. Extrahovat. Ne, počkej, já to dělám jinak, já tady dělám ještě jinak, vydržte, tak. Já si dám vytvořit novou složku. Tak, a dáme to do ní. Šup. Extrahovat. Plocha. No, nová složka, výborně, OK. To je celkem rychlý, takže tak. Čekáte. Ale, wait. No, si nevšimněte to autora, nebudete potřebovat, a teďka chvilku počkám. Bude rychlovka snad. Ale jo, to bude rychle. No, nezdržuj. Ten autoran stejně nebudete potřebovat, to nevím, proč to tam je. Stejně jako tady to jsou všechno odkazy na stránky, to také budete potřebovat. Tady to readme, to je vlastně to vypsaný tohleto. Takže... Tak jo, výborně vidíme, že už to je. Téměř, no, ještě to dokončit. Nezdržuj. Vidíte tady, že to je prostě do roku 2005 dokonce, jo. Takže, jenom takovou představu. Ši, tohle by člověka nebylo fakt. My se tady na to nekoukáme, tak teďka otevřete tady seta a spustíte jako správce.
Jasně. A tady si vyberete, no vlastně tady jenom angličtina, že se nemůžete vybírat, teďka to je next, samozřejmě agree. Teďka kam to chcete nainstalovat, čili já si tady otevřu třeba. Kam by se to mohli dát, počkejte. Já pak to spustím znova. Tady si dám novou služka dvě. Tak. To dáme do ní. Koukám, to ani to heslo nechtělo. No možná, že já už to nastažili, tak ne, tak možná po vás to heslo chtíbe, no tak prostě ho tam máte napsaný. Viděli jste, kde tam bylo to heslo. Nová složka 2. Install. Teďka počkáme, vidíte, že to běží celkem rychle. Hodně rychle to běží, no. Vidíte? Nějakých, já nevím, kolik tak mohlo být. 20 vteřin. Vidíte, je to finish. No, klidně, jestli chcete. Jasně, tak. A teďka si sem přetáhnete. Teďka. Tohle to třeba nebudete, to můžete smazat. A teďka krak. A dáte do té složky tohle. Tak. Tady, kde to máte nainstalovaný, dá. Počkejte. Jasně. Nebudete potřebovat, ale dáte tam místo tohle, tohleto z té složky crack. Tak. A šup. Zkusit zase jako správce. Vidíte, hra se nám spouští. Tak jo, čili takhle vidíte, máte hru. A vlastně by to bylo demíčko, ale byste poznali, že by ten šlo kliknout na multiplayer, protože ten není dostupný. Ten není dostupný ten multiplayer, čili to já na to nešlo kliknout, ten by tam prostě byl takový začerněný, takže vidíte, a tady máte celou tu hru v této složce. Čili tohle je ta hra, teďka. No. Čili to je všechno, já děkuji za sledování tohoto tutoriálu, doufám, že se vám ten tutoriál líbil, pokud ano, nezapomeňte ho hodnotit, rád se vaše hodnoty i přečtu, bylo to takový kratší, ale říkal jsem, není to nic těžkýho a já se vám teda právě kloučím, ještě jednou a děkuji za shlídnutí a zase někdy, ahoj.